Takže ahoj, máme tady v době ještě nějaké video. Jedná se o K750 ve verzi černé s linkama a hlavně solovka to je. No, takže tam je vlastně daný rychlý převod, 10. Jo, pán si to tak přál, protože má doma ještě jednu motorku, taky, ale se sajdou. A říkal, že tohle bude mít jako solovku. No, motorka proběhla vlastně celková renovace. Jo, klasika jako vždy, prostě všechno šrot, všechno se muselo udělat. Jo. Tady začínáme dávat tak tyhle ty ramečky na světlo, ať to vypadá trošku takové pěknější. No. Vlastně už nějaké kilometry najete s více jak 60 km. Motorka se chová velmi dobře, zatím žádné problémy, nic prostě. Dneska jsem s tím hodně toho objel tady, takže všechno v pohodě. Zatím brzdí to, jezdí to, jo. Asi by nebyl jako žádný problém tady. No, trošku ještě s přední vidlí bojují, protože pán tam měl vevnitřku, nebo má vevnitřku ty tlumiče a ty pružiny prostě takým dezolátním stavu a ještě nevím, no, co s tím budu dělat. Jo. No prostě tady, jak to říkám, ty klasické renovace, no, rafky nové, špice nové, bubny protočit, motor celý udělat, jo, převodovku udělat, diferenciál udělat, všechno to vlastně nalakovat, no a potom z toho vyleze něco takového. Ty kačka vlastně, protože to má krátký rám, jo, tak když jsou nižší než ty Dněpry, ale pořád to ještě dost vysoké. A za mě jako tahleta motorka jako solovka je spíše pro vyšší lidi, jo, protože na klasickou motorku se sajdou vlastně lezete, že dáte nohu na stupačku a z té stupačky lezete nahoru, jo, ale tady prostě lezete z té motorky ze země, jo, a ten skok tu je celkem dost vysoký, tím pádem jsem to mádlo nedával ani tady, protože to se ještě zvýší celé, jo, takže tohle a asi můj názor je takový, že MK, které je o hodně nižší, opravdu o hodně nižší, když ještě u té MK nedám to sedlo a nechám tam jenom ten nosič, jo, ta MK jako solovka na ježdění je úplně jináčí kafe. Jo. Hlavně je nižší, jo, a ten je nějakého menšího vzrůstu, prostě 1,60 m, 1,70 m, tak určitě mu bude pasovat ta MK, jo, než to ty kačka a nebo že Dněpr, jo, jako solo. No, jinak tam asi jedině tenhle rozdíl, no. Mám si tam chtěl dát takové zadní tlumiče, není z Mky, to je ježišmarja první kačka, anebo Ural, přesně, nevím přesně, jo. Má to takový zajímavý zvuk, jako při volnoběhu, to pěkně tam tak jakby, nevím jak to mám říct, tak puka. A taky vlastně, když se dá více plynu, jo, tak taky to má prostě takový pěkně rezonuje, ale jako neřve to. Kdyby to řvalo, to ne, jo, to prostě je to akorát, jo. Tady vlastně, protože už bylo dneska 26-28 stupňů, tak u každé motorky vlastně nedávám ten kryt na zapalování, na ten záběh, protože ten motor se vlastně přehřívá a potřebuje, ať se to chladí všechno. No. Tady je vlastně vyřešený brzdový spínač, jo, za 200 Kč vyřešený oproti toto se prodává originál za 1600. Další takové naše vychytávky prostě, jo, to zákazníka nestojí prostě milion peněz na renovace a to jsou ty vlastně ty pačky nerezové. No, jako a jo, no. No, ty peníze by mohly být lepší, no. Tak to řeknu. Vevnitř prostě klasika, ledka, jo, s převodníkem ze 4 V na 12, jo, takže to neblíká nic, prostě žádný problém. No. Zrcátko nějaké prostě čínské levné na 3-4 stovky, prostě to nějak vypadá. Karburátory Denny, ty jsou super, s těmihle karburátorama absolutně žádné problémy. Vemu, probrtám trysky, nastavím, prostě jak to má být, nastartuju a jedu. Prostě tady jsem po těch 60 km dneska jsem stočil s těma bohatosti směsi, úplně minimálně tam jenom
1-2 stupně jsem s tím točil, abych to doladil, protože už vím, jak to mají být ty bohatosměsi nastavena. Takže žádný problém, dívejte se, ani nesou kolena spalené, nic prostě, je to akurát prostě, jo, takže opravdu tyhle ty deny, jo. Na Facebooku jsem říkal prostě o nich, vysvětloval, protože jsou i fejkové deny, no ale to každého věc prostě, jo, jak si zařídí, jak si to si koupí a... Co ještě dál k tomu? Takže na motorce ještě budu jezdit, co se bude dát. Bohužel musím jezdit dát a mi to zabírá strašně moc času. A je problém v tom, že ten kolega je vlastně nemocný po té operaci, ještě bude dlouho vlastně, i mobilní, no a bohužel musím na tom jezdit já, no. Takže tohle ještě tam vlastně, a ta další motorka teď je dokončená, další motorka tam je to taky dokončená, ale to všechno je čeká na jiné ježdění. Teď tam dokončují teď další motorku, tam se ještě lakuje poslední blatník, respektive už linkuje jenom. No, takže to teď během, myslím, 14 dnů bude všechno. No, že teď bych měl prostě ty videí být více, jo. Plus tam je i ta problémová motorka z toho Slovenska, prostě od toho pána, tam s ním byly nějaké problémy, ale to se potom všecko prostě vyřeší. Takže ohledně renovaci to jsem řekl, prostě všechno, no, jako děláme, co se dá, ale bohužel, no. Jo, je tam vlastně, máme toho moc, jo, jo, musíte být trpěliví, pokud čekáte na renovaci na motorku, protože to si jinak prostě nedá, no. OK, no, tak se mějte a mějte se krásně, čau.